prostě ne, ale je to. Ne, takže tak jako uvidíme, jak to bude, protože je to divný. Dovolte mi, abych vás přivítala na vernisáži výstavy Jakuba Janovského s názvem Alle gegen alle. Výstava Jakuba Janovského Alle gegen alle je vyústěním autorovy výtvarné tvorby za zhruba poslední dva roky. Na této rozsahem nevelké, avšak myšlenkově provázané kolekci se přesně odráží preciznost a sofistikovanost jeho tvůrčího přístupu. Základní teze a nosné prvky jeho díla se viditelně nemění, nicméně objevují se nové postupy, které působení na diváka nesmírně zintenzivňují. Také volba a propracování tématu mají dle mého názoru výrazně stoupající tendenci. Hlavním výrazovým prostředkem Jakuba Janovského je intuitivní kresba, transponující na plátno tísnivé obsahy, čerpané z nejhlubších sfér podvědomí, z halucinogenních snů a reminiscencí na dětství. Jakási autorova alter ega se stávají aktéry tohoto jinakého, frapantního světa snových setkání. První dojem z Art Brit je však porušen použitím rafinovaných metod při výstavě děl. Autor neguje tradiční přizpůsobení se formátu a plátna pojímá jako přímé výstupy své vizuality. Jeho obrazy se nám tak jeví v tom vztahu formátu a rozlišení, jak je vidí ve své imaginaci on sám. Neonově jedovatá estetika zářivých obrazů evokuje barevnost absintového opojení, prohlubující delirantní atmosféru vize. Bylo by však chybou se domnívat, že malířová témata jsou pouhou ilustrací neuróz, obav a traumatických zážitků. I přes všechno zmíněné neklade Janovský na diváka tíhu deprese či neřešitelnosti problémů. Jeho díla ústí do odlehčené atmosféry ve smyslu masopustního tance kostlivců, Halloweenu, pálení čarodějnic a podobně. Jsem mu osobně za toto laskavé východisko vděčná. Příliš tragická a bezvýchodná sdělení nám je život bez tak naplňují. Obraz Kolk z roku 2009 tady je v podbě vystaven a obě plátna Kolo Kolo Mlíc, jich tady a ještě na druhé, z roku 2011, která cyklus alkoholických, fluorescenčních malek uzavírají, vynikají propracovaností syntézy imaginárního světa s realitou. Tyto dva obrazy se posouvají ještě dále rafinovaností a poučeností symboliky ve spojení s neobyčejnou lehkostí výtvarného zpracování. Autor má dokonalý cit pro rozpoznání okamžiku, kdy je dílo dokončeno a dosáhlo maxima výrazu. Závažnost vize osvobozuje akcent jeho ironického černého humoru. Menší plátna, jakési poloautomatické záznamy jako ze skicáře, působí přes svou svébytnost jako provázaný obsahový celek. V novém souboru maleb si pro sebe jako výrazový prostředek objevuje autor průhledný silikon, o tom se tady můžete přesvědčit na těchto dílech, který mu umožňuje polokontrolovatelné vedení linie a vytvoření dalšího plánu struktury. Z této řady se svou kvalitou výrazně vyčleňuje obraz Mama, z roku 2011 je již v majetku oblastní galerie v Jihlavě. Toto dílo považuji za vrchol autorovy brilantní schopnosti nemít na obraze ani jeden přebytečný význam, ani jeden tak navíc. Éter z roku 2011, také v majetku oblastní galerie v Jihlavě, nejkoncentrovanější plátno cyklu, otevírající v tvorbě Jakuba Janovského nové obzory, je svou formální i obsahovou naléhavostí asociuje umění budoucnosti po skáze světa.
Tento možný výklad mě velmi potěšil, zejména v souvislosti s přehledně depresivní kampaní o apokalyptickém významu roku 2012. Takže vážení přátelé, já vám tímto děkuji za pozornost, děkuji vám také za přízeň, kterou jste naší galerii v tomto roce věnovali, a zároveň vás zvu potom už na další vernisáže v roce 2012. Budeme zahajovat výstavou sochařky Pauliny Skavové a potom budou následovat další výstavy Aleše Brázdila, Martina Kámena, Zdeňka Trse a další. Takže já vám ještě jednou moc děkuji a považujte výstavu za zahájenou a ještě předám slovo práci a Kubovi. Super, nečekal. Já jenom děkuju, že jste přišli, to je všechno. A děkuji za zahájení. Thank you.